Dobrý den, vážení diváci. Televize Slovácko pro vás má teď připraveny sportovní zprávy. Smolně vstoupili do nového roku veselské interligové házenkářky. V domácí hale nestačili na tradičního soupeře z Olomouce. Veselanky nastoupily proti Hanečkám ve značně zdecimované sestavě a v úvodu zápasu umožnili soupeřkám vytvořit si až pětibrankový náskok. Oddechový čas jim vlil novou krev do žil a do šaten odcházely veselanky s jednobrankovým náskokem 11-10. Hned z kraje druhé půle se však zranila nejlepší hráčka domácích Fleková a bylo zle. My jsme věděli celý týden, že to bude strašně těžké, protože nemohla nastoupit Monika Rajnohová. Zuzka Drotárová je pod injekcema, protože nemůže chodit kvůli achilovkám. Jitka Tomečková je na antibiotikách. Je toho prostě strašně moc. Pája nemohla nastoupit. A my jsme prostě věděli, že tohle bude opravdu o tom, kdo díl vydrží. No, tam byla smůla to, že jsem se zranila já, už další spojka nebyla, která by holky střídala, a doplatili jsme na to, prostě, že jsme neměli hráčky. Olmouc dokázala dotáhnout tříbrankovou ztrátu a v samotném závěru šla do vedení. I přes enormní snahu domácích po zvratu a výtečném výkonu černé v brance si hanácký celek již vítězství v poměru 23-26 nenechal ujít. Absence veleskušené Flekové, která do svého zranění stihla dát 7 branek, byla více než citelná. Zranila se nám Lenka Fleková, už ty spojok tam nebyl kdo. Boli tam mladé hráčky, boli tam hráčky, ktoré tam museli hrať, jednoducho, ktoré krídla hrali na postových spojkách, na postov spojok, a v tomto super to využili. Díky široké marotce se na hřiště dostala i pivotka Angelina Vyňatinská, která v posledních zápasech spíše střídala. Na pivotu předvedla velmi dobrý výkon a naznačila, že může usilovat o návrat do základní sestavy. Lina je určitě hráčkou, která bude platná na tom pivote a môžem prejaviť spokojnosť. Veselanky sa nyní pokusí dať zdravotne do pořádku. Příliš času ovšem na regeneraci mít nebudou. Již ve středu totiž nastoupí v dohrávce 8. kola v nevyspytatelném Senci. Zimní stadion Luďka Čajky ve Zlíně společně s Maxityp Arénou v Přerově se staly dějištěm 5. mistrovství světa v ledním hokeji žen do 18 let. K vidění byly velmi zajímavé souboje, ve kterých prim hrály jasně hráčky Kanady a Spojených států. 8 celků se střetlo na mistrovství světa v hokeji žen do 18 let. Mezi účastníky nescházela ani domácí česká reprezentace, která si však v 5 zápasech připsala na své konto jen jediné vítězství, když v základní skupině porazila Rusko 2-0. V soubojích mladých hokejistek s přehledem dominovali celky Kanady a Spojených států. Ty v základních skupinách neokusili ani jednou hořkost porážky a o jejich převaze hovoří zápasové skóre. Kanada dosáhla ve 3 soubojích v základní skupině poměr branek 26-1 a celek USA 28-1. V semifinále pak tyto celky pokračovaly v brankové nadílce. Kanada přejela jasně Švédsko 7-0 a Spojené státy si poradili s Německem 7-1. V rozhodujícím zápase o mistrovský titul si nakonec vedla lépe děvčata z Kanady. Ta dokázala porazit obhájce titulu z USA 3-0. V souboji o 3. místo vyhrálo Švédsko nad Německem 4-1. Česká reprezentace ve svém posledním utkání podlehla Finsku 3-5 a skončila na konečném 6. místě. Pravé slovácké derby se odehrálo na zimním stadionu v Uherském Ostrohu. Domácí hokejisté zde přivítali svého odvěkého soupeře z Uherského Brodu, kterému chtěli oplatit porážku z úvodního měření sil. Už dávno jsou pryč doby, kdy utkání Uherský Ostroh versus Uherský Brod favorizovalo hokejisty z města Komenského. Současná tabulka krajské ligy poměr sil vyjadřuje zcela jasně. Uherský Ostroh je na 2. místě, zatímco Uherský Brod je až 9. Spokojenost dosavadí sezónou je zatím asi veliká, no je veliká, protože jsme nečekali takovýto vývoj. Máme problém s obranou, máme málo obránců, když nám jeden onemocní, už je to prostě hodně vidět, a z útočníků máme dost, ale říkám, ten kádr se nějakým způsobem vykrystalizoval, hodně se omladil, takže ty výsledky jsou takové docela překvapivé pro nás i pro vedení asi. V úvodní třetině se hrál hokej sice velmi opatrný, ale také s patřičným důrazem a s celou řadou vyloučených hráčů. Ani jeden celek se však nedokázal střelecky prosadit. V první třetině tam měli dvě velice dobré šance, do prázdné brány jsme nedali a možná mohl být klid od začátku, ale tím, že se to dlouho drželo, tak těsně u sebe, tak
jsme dávali Brodu pořád šanci hrát o kvalitní výsledek. No. Ve druhé třetině se velmi početná divácká kulisa konečně dočkala také branek. A protože domácí se trefili po střelách nevídala Fridricha a Kuby třikrát a hosté kontrovali jen brankou Šustra, nebylo divu, že do poslední třetiny vstupoval Uherský Ostroj s vedením 3-1. Také v tomto dějství si oba celky vytvořily celou řadu dobrých střeleckých příležitostí, jenže ani Šurý v brance domácích či Oharek v brance hostí již překonání nebyly. Utkání, ve kterém hokejisté Uherského Brodu doplatili především na svou nedisciplinovanost, tak skončilo zaslouženým vítězstvím Uherského Ostrohu 3-1. Ten zápas byl takový, jak jsme čekali, prostě plný soubojů, plný emocí. Až si myslím teda, že to bylo přes příliš, hlavně ze strany brodských hráčů, myslím si, že to trošku nezvládli. Já bych poděkoval klukům, že udrželi své emoce a že se ten zápas teda dohrál. Utkání rozdílných třetin viděli fanoušci hokejových drtičů. Hodonínský celek přivítal v letošní premiéře bývalý prvoligový tým z Jindřichova Hradce. Úvodní branku utkání sice vstřelil hostující Kupec, Jurásek však rychle odpověděl a po zbytek třetiny byli domácí lepším týmem. Převahu dokázali vyjádřit i střelecky a tak díky trefám Svobody a Špoka vedl Hodonín 3-1. Po změně stran hosté nejprve snížili a pak dokonce využili dvojnásobné přesilovky k otočení stavu na 3-4. První třetina byla pro nás, druhá byla jednoznačně pro soupeře. Tam se v podstatě dostal soupeř do hry, když využil výborně sehranou 5-3 přesilovku, hned následně 5-4. A tam nás začal přebruslovat. Ta druhá třetina byl důsledek toho, že jsme měli trošku těžké nohy. Jo, než jsme to jakoby rozjezdili a možná jsme se po té první třetině trošku uspokojili, kdy to bylo 3-1, ale to je hokej. No. Do poslední 20 minutovky nastoupili domácí proti Hradci v početní výhodě. Přesilovku nevyužili, i když soupeře jasně přehrávali. Ve 46. minutě ale srovnal Nesrsta na 4-4. V zápětí uspěl v breaku Rehuš a Hodonín opět vedl. Pokud mi to tam dal, jsem si to nohu prikopil a viděl jsem, že hráč jde na mě z backendové strany, tak jsem se snažil natlačit před něho, aby mi nesekal po hokejke. Potom už jsem to len k tyčke snažil se rád hore. Jakékoliv šance hostů na dobrý výsledek v zápětí utlumil solo akcí Kocák. Třešničkou na dortu pak byla branka Juráska, který pečetil svým 35. gólem v sezóně výsledek na konečných 7-4. Ve třetí třetině naopak jsme trošku zredukovali sestavu, druhou třetí lineu, jo, někteří hráči šli dolů, někteří do hry a tam si zase myslím, že jsme dominovali my a vyhráli jsme 4-0. A tam se to zlomilo. Hodonín tak vstup do nového roku zvládl nakonec na výbornou. S blížícím se play-off má navíc v tabulce luxusní 17-bodový náskok před druhou brněnskou Technikou. Basketbalisté Spartaku Uherský Brod si v druholigové soutěži zatím vedou se střídavými úspěchy. V doposud odehraných 12 zápasech měli na svém kontě 6 výher a stejný počet porážek. Tuto bilanci si však chtěli napravit během víkendových domácích utkání. V Uherském Brodě panuje prozatím spokojenost z výsledky druholigových basketbalistů. Celek mužů má zatím vyrovnanou bilanci. Ve 12 zápasech 6x zvítězil a 6x odešel poražen. Poloviční úspěšnost má také na domácí palubovce. Zatím spokojenost je, máme bilanci 6-6. Si myslím, že na půlku sezóny je to dobrá bilance, teď máme v podstatě tu druhou půlku, máme lepší rozlosování, že hrajeme víc zápasů doma, takže předpokládám, že pokud si budeme aspoň držet tu zásadu, že budeme vyhrávat doma, tak by neměl být v té druhé části problém. Pokud si basketbalisté Uherského Brodu nechtějí zadělávat na problémy, pak v domácích zápasech musí naplno bodovat. Tuto zásadu chtěli potvrdit hned v sobotním utkání, kdy jim byl soupeřem čtvrtý celek tabulky Olomouc, kterému měli oplácet vysokou porážku z jeho palubovky. Je to nováček této soutěže, i když on už dříve hrával tuto soutěž, letos postoupil zpátky, takže je tam takové to nadšení toho nováčka. Myslím si, že Olomouc je velice dobrý soupeř, on má dokonce bilanci 8-4, takže myslím, že je na třetím místě. Když jsme tam hráli, tak je to takový velmi rychlý kolektiv, technicky velice zdatný, ti kluci hrajou rychlý basketbal, takže jsme tam měli dost problémů, prohráli jsme tam, takže doufám, že doma jim tu porážku oplatíme.
Vstup do utkání měli domácí borci velmi dobrý a po první čtvrtině vedli rozdílem 4 bodů 21-17. Pak však hosté začali přebírat otěže utkání a několika trojkovými pokusy se postupně dostali do vedení. Do poslední části zápasu tak vstupovali s dvoubodovým náskokem 55-53. Závěr však přece jen patřil domácím borcům, kteří svou zkušeností dokázali přehrát ambiciózní celek Olomouce 80-76. Ve svém druhém víkendovém utkání, které se hrálo v nedělní dopoledne, si svěřenci trenéra Mikela na palubovce uspořádali dokonalou střelnici. Jejich soupeřem byl osmý celek druholigové soutěže ze Šumperku, který domácím vzdoroval jen v první pětiminutovce. Postupně však na palubovce úřadoval jen domácí celek Spartaku Uherský Brod. Ten po velmi dobrém výkonu porazil tělovýchovnou jednotu Šumperk vysoko 106-68 a v tabulce se posunul na 5. místo. Celá řada mistrů světa či mistrů České i Slovenské republiky v nohejbale se představila o víkendu ve Vlčnově v memoriálu Karla Prchlíka. Celkem 13 družstev předvedlo divákům špičkový nohejbal, který se musel všem líbit. Jubilejní 20. ročník memoriálu Karla Prchlíka byl vzpomínkou na tohoto zakladatele nohejbalu ve Vlčnově. A stejně jako každý rok se zde sešla velmi dobrá konkurence, ve které již tradičně nescházeli například několikanásobní mistři světa Richard Makara ze Slovenska a Radek Pelikán z Modřic. Myslím si, že ta konkurence a ten způsob vedení turnaje, který je velmi přátelský, tak vždycky přiláká i tuto vysokou úroveň, která je tady opravdu v atmosféře přátelské. Celá poprvé jsem zavítal také juniorský mistr světa Michal Pecina, který byl překvapený hlavně z přátelského prostředí tohoto turnaje. Obyvatelé této obce jsou hodně vlídní, přivítali nás, myslím, jak se slušně patří. Někteří z nás to ani nezvládli psychicky, samozřejmě, ale jo, bylo to náročné, ale já si myslím, že to se s tím popereme, s tou situací. A právě Michal Pecina společně s dalším juniorským mistrem světa Františkem Kalasem a extraligovým hráčem Lubomírem Gebelem nastoupili v dresu Vlčnova a neskrývali ambice na vítězství. Nerad jezdím někam prohrávat, takže rád bych celý turnaj vyhrál. Samozřejmě jsem hrozně rád, že mě pozvali pořadatelé na tenhle turnaj. V životě jsem tady nebyl, jsem tady poprvé. Takže je pro mě velkou ctí, prostě, že můžu hrát rovnou první ročník pro mě, který je 20. výroční. Můžu hrát za Vlčnov, čili to je velká čest a rád bych teda i pro tu obec, pro ten Vlčnov ten turnaj celý vyhrál. Jejich cíl byl od počátku, už od včerejšího večera, že ten turnaj chtějí vyhrát a ta kvalita toho družstva, které je složeno z těchto tří hráčů, směřuje určitě do třetího místa. Hvězdný celek Vlčnova své ambice nakonec do písmene potvrdil. V základní skupině se vypořádal nejen s favorizovaným celkem Richarda Makary, ale v semifinále přijel i ambiciózní Hlohovec a ve finálovém souboji po vítězství nad Vsetínem 2-0 a Antispartou 2-1 se po zásluze radoval z prvenství. Do nového roku vstoupili basketbalisté Kyjova v nové sportovní hale. Její prostředí si o víkendu vyzkoušeli ligoví kadeti a hned v ní rozstříleli Hradec Králové. Konec azylu v tělocvičně gymnázia. Basketbalové týmy Jiskry Kyjov od nynějška hrají opět své mistrovské zápasy ve své sportovní hale, která prošla důkladnou rekonstrukcí. Zeď haly zdobí moderní elektronická tabule a podél hrací plochy se našel i prostor pro fanoušky. Já musím v první řadě poděkovat paní ředitelce Renátě Soukalové a paní Janě Klimešové, které nám vytvořili na gymnáziu vlastně domácí prostředí. Samozřejmě tady v nové hale je ten kontakt s tím divákem mnohem lepší. První pocity z nové haly mohli o víkendu vstřebávat kadeti hned při dvou mistrovských zápasech. Zatímco v sobotu nestačili na vedoucí Nymburk, v neděli již naplno ukázali svou sílu. Deklasovali Hradec Králové 84-38, po poločase 54-18. Je pravda, že v druhém poločase už jsme to trochu vypustili, ale myslím si, že jsme to zvládli, že jsme to nepustili a odehráli jsme solidní zápas. Kadeti Kyjova patří v soutěži mezi absolutní špičku. Po podzimu byli v tabulce na vynikajícím druhém místě. O místa nastupních vítězů chtějí kyjovští usilovat i v jarní části. Staronová sportovní hala, která je určena výhradně pro basketbal, může v této snaze výrazně pomoci.
Extraliga žen ve stolním tenise pokračovala o víkendu dalšími koly. V nich se hráčky Spartaku Hluk nejdříve představily na domácích stolech proti celku Dubňan a ve druhém utkání cestovali na půdu lídra extraligy do Hodonína. Po odehraných 7 kolech první části soutěže se stolní tenistky Spartaku Hluk držely na skvělém 4. místě. Zatím jsme hodně spokojení. V podstatě dohráváme ještě 2 zápasy z první poloviny soutěže, ale vypadá to, že zůstaneme na 4. pozici, což by nám vlastně zaručovalo semifinále, i když bychom museli předtím bojovat s družstvem na 5. místě, ale tak jsme si to nějak představovali na to 4. místo, že i byl náš cíl. Lučanky do utkání z Dubňany nastoupily ve své stabilní sestavě Lucie Žmolíková, Monika Jančová a Aneta Kučerová. Z tohoto tria si zatím nejlepší formu udržuje Aneta Kučerová, která ve 20 zápasech jen 3x odcházela poražena. Zatím jsem velmi spokojená, fakt se mě dařilo celý rok a kdyby to tak šlo dál, tak by to nebylo špatné. Svou skvělou formu dokázala Kučerová i v utkání s celkem Dubňan, kdy všechny 3 zápasy vyhrála. Když pak Jančová přidala další 2 body a Žmolíková 1, porazil celek Spartaku Hluk Dubňany 6-2. Celkem jiná situace však byla ve druhém sobotním utkání v Hodoníně. Tam favorizovaný domácí celek nedal Hlučankám žádnou šanci a smetl je ze stolu 6-0. Je to hodně těžké, protože ty 3 družstva před náma, to jsou v podstatě 3 profesionální družstva, kde hrají reprezentantky nebo zahraniční posily, takže je to hodně těžké. Celek Spartaku Hluk tak po první části extraligy zůstává na 4. místě zajišťujícím postup do play-off. Toto umístění je pro Hluk sice těsně za medailovými pozicemi, i tak ale Hlučanky zůstávají v české extralize jediným celkem, v jehož kádru nastupují jen samé domácí odchovankyně. První 3 celky mají v sestavě celou řadu zahraničních posil. Nejenom zahraniční, ale i české, takže mi se často schází prostě den před extraligovýma zápasama a v podstatě nemají nějaký velký vztah k tomu regionu nebo vůbec tomu družstvu. A my tady tu skutečnost dáváme jako hodně pozitivou, ale prostě na tom zakládáme. Udělali jsme jednu zkušenost, kdy jsme tady měli zahraniční posil a v podstatě jsme skončili stejně nebo dokonce o místo hůř. Takže to, že tady máme 3 naše holky z Hluku, které v podstatě od malička tady v té herně vyrůstaly, tak to si bereme jako velké plus. A jako jeden z našich takových věcí, které dávám vždycky na obdiv ostatním. Extraligový stolní tenis ukončil dnešní sportovní zprávy ze Slovácka. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou i u dalších pořadů naší televize.